Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u novýho dílu z naší série The Sims Freeplay. Já jsem Magician a akorát jsem to zapil, už den jsem nic nedělal, abych tak pravdu řekl, neměl jsem čas, neposílal jsem ani simíky do práce, ale jak si můžete všimnout, tak si myslím, že to není ani potřeba. 631 tisíc, no to je ranec peněz. A hned vám řeknu, z jakého důvodu mám tolik peněz a z jakého důvodu už nemůžu přidávat nový diváky. Je mi opravdu líto, ale prostě noví fanoušci už se sem prostě nevlezou. Ještě mi je jednou líto, že to musím hned takhle zmínit na začátku, ale já bych na to určitě pak zapomněl. Ale prostě už tady nemáme žádný pozemky, já to tady mám hned před sebou. Hned vám řeknu, kolik je tady lidí. Je tady přesně asi 17 lidí na mým seznamu. A teď pojďte počítat se mnou. Je tady, tady vzadu máme, jo, tady je ještě jeden volný, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No a teď se pojďme podívat do toho vedlejšího světa, kde mám v plánu udělat, to jste mi tam taky psali, abych udělal ještě jednu tu ubytovnu. No a tady máme dva pozemky na houseboardu, to jsou, ano, tady máme 4, 5, no tak vidíte, takže jich tady moc není, tady jich je 9 teda, pokud jsem správně počítal. 9 pozemků a to prostě už, je toho prostě moc lidi. Takže já prozatím ukončuju, už to tam prosím nepište, ale prozatím ukončuju takovýto přidávání těch fanoušků. Ještě teď teda přečtu, i když vím, že to vždycky čtu na konci, ale teď to přečtu teď. Ty nový, co jsem přidal, ještě kterým jsem tam napsal, že si je ještě napíšu, tak je vlastně Krša 26, Veverka ze schodu, což je teda jméno, který mě hrozně pobavilo. Já nevím, je dobře, jestli jsem to dobře pochopil, ale myslím, že jsi tam chtěla, abych tě pojmenoval Veverka ze schodu, tak jsem si to tady napsal. Petr Fliťar a Sandra Lis. Lišková, jo, to mi psala, že se to vyslovuje takhle, a Malver Egg. Takže tyhle jsem si ještě napsal a uvidíme teda, jak nám to vyzbyde, kolik sem dostanu lidí ještě do té ubytovny, to bych teda mohl na nějaký uvolnit, na nějaký to místo. Jinak teď už se teda bych se chtěl vrátit k simíkům, takže novinka, co tady je, tak tady Sarah dělá jenom Horse Tricks, jenom jí dávám Horse Tricks, a to z jednoduchého důvodu, protože pokud jsem to pochopil dobře, tak aby jsme mohli mít novýho koníka, tak hned vám to tady napíše, že jo? Tady máme. Tricks hobby unlock to this horse. Takže to podle mě znamená to, že prostě musíme splnit, podle mýho, všechny tady ty nálepky, že musíme být. Pokud jsem to teda dobře pochopil. A jak vidíte, tak já jsem nic jiného nedělal. Opravdu lidi, třeba i dvakrát za den jsem se k tomu vrátil, protože to trvá jenom 3 hodiny, tento úkol. Takže jsem mi to dával třeba dvakrát denně, no a sezbíral jsem za tu dobu jenom 4 nálepky. Vzhledem k tomu, že teď delší dobu nevyšly simíci, takže to je nějakých těch 14 dní, podle mě od toho minulého dílu. Takže 4 nálepky, tak uvidíme, jak dlouho to bude trvat, aby jsme Dominice mohli dát ještě novýho koníka a ještě nikomu, myslím, že jsme to chtěli dát. Jinak tady máme všechno postavený a ale to nebude, lidi, tohle nebude hlavní náplň tady toho dílu, protože tu jsem si opravdu šetřil, protože třeba tady vlastně nejnovější fanoušek, kterýho jsme přidali, tak je tady Snipex Prios, který tady má ještě napsaný teda malý dům s velkou zahradou, něco novýho na zahradu. Tyjo, tak na to jsem ale zapomněl. Snipexy, to se omlouvám, to jsem tím mohl udělat, ale nebojte, aspoň teď budeme co dělat v příštích dílech, protože když nebudeme přidávat nový lidi, tak se víc zaměříme na ty simíky, ale Snipex bude první, kdo bude tady policajt, jo, kdo tady bude policajt, mě už tady stojí hrozně moc dlouho ta stanice, ale fakt dlouho, a já jsem do ní teda, musím se přiznat, nahlídl jsem do ní, splnil už jsem asi 3% toho úkolu, ten co tady mám, hned se na to můžeme podívat, zavoláme si Snipexe. Tak, pojď sem, Snipexy. A tenhle úkol už jsem teda splnil, jo, a teď ho musím poslat do práce, OK, tak on to uděláme. Jak on, ale on bude dlouho v té práci, že jo? No hobby, no hobby nechci, tady zaměstnání, jo, a tady, a vidíte, a on může být metro, police, nebo special agent, můžu mu dát speciálního agenta? Ne, to je až od levelu 6, aha, ta specializace. Wow, do you want to be, yes. Wow, tak to je hustý. A jo, tady vidíte levely, tady je u všech prací je zatím level 5, ale tady ten může mít až level 10. Tyjo, tak to pak bude vydělávat ranec peněz. Ty kráso, to bude vydělávat hodně peněz potom.
Help to the sim, to the police station. Ask the sim asking for help. Jo, aha, a my už jsme teď jakoby v práci a já ho tady můžu přesto ovládat? No tak to je libový. Ukáž, musím se tě zeptat na práci. Tebe. Training center steward. Počkej, to je nějaký malý kluk, ne? Co já se ho budu ptát? Dáme tady to, to stojí jenom na jednu minutu. To trvá jenom jednu minutu, takže to uděláme. Jo, ale jinak je to tady hrozně hezky zařízený. Fakt se mi to líbí, jak tu policejní stanici udělali, protože jak vidíte, tak tady máme posilovnu s klasickou tou zdí, to si pamatuju z policejní akademie ještě, jak ji tam přelejzali. Pak je tady, no tady ty místnosti musíme všechny otevřít, ale o, tady máme vězení. Jo, tady jsou cely. Co tady máme dál? Záchody, jasný, OK, tyjo, tak to myslí fakt na všechno. Tady budeme mít asi psa. Tyjo, hele, jak má tu budku, ne? Jak tam má i ty odznáčky. Fakt je to propracovaný. Někdo mi tam psal, že je lepší, jo, tady to je ta identifikace těch, jo, těch lotrů. Tady máme, to vypadá nějaká, tyjo, tady jsou nějaký lektvary, nějaká laboratoř asi nejspíš. Jasný, tady je výslechová místnost a tady uprostřed, jo, tam je to v oknu vlastně, jak přes ně koukáte. No, a jsou tady podzemní garáže! No tak to si děláte srandu. A ještě, úplně top, tak je tady, tady to auto odposlechový. Fakt tady myslí na všechno a je to fakt hustý. Já si myslím, že policajtů tady teď budeme mít mega moc, protože každý člověk, kdo přijde, tak ten bude prostě policajt. To si prostě nevyberete lidi. Omlouvám se. Help agent to the police station. Jo, to jsme splnili a teď ještě tady na ty 2 minuty. Aha, to je takhle rozdvojený úkol, takže další novinka. Ty, tak to je hustý, to je hustý. Ale ty, připomnělo mi to, že mi tam někdo psal vlastně, že tady to, ty The Sims Free Play, moment. Oh, ono to má 2 patra. Ono to má 2 patra a tady jsou, tady je kancel a tady je taky asi kancel, ale tenhle bude pro nějakýho šéfa asi, tenhle vypadá tak nejluxusnějc. Někdo mi tam psal, že vlastně tady ty simíky, nebo simíci jsou lepší vlastně než, než ty The Sims 3, myslím, že se jmenujou. Myslím, že jo, The Sims 3. To jsou takový ty klasický, ale nejsou podle mě tak propracovaný a já jsem taky rád, že jsem se rozhodl tady pro ty simíky, protože tady ty mě baví opravdu hodně, i když tam nejde, jak už jsem říkal, třeba zrychlovat ten čas, nejde tady, fuj, já nevím co všechno, ty postavy se blbě i vybírají, že vlastně musíte, že si nevyberete přesně oči, to charisma a takhle, což třeba v těch simíkách, trojkách jde, ale tady to nejde, ale to mi vůbec nevadí, protože to má spoustu dalších výhod. Jo, a další, myslím, že mi to psala Blanka, ano, mám to tady napsaný, Blanka mi psala, že mám vyčistit bazén a když na to tak koukám, tak je to opravdu potřeba, protože ta zelená voda podle takhle asi nemá vypadat. Asi takhle nemá vypadat, ale moment, můžeme zkusit go swimming. The pool is dirty, jasný. A už jsem myslel. Už jsem myslel, že tam můžou jít i přesto se tam můžou jít vykoupat. Tak, další, co jsem dělal. Lidi, to je další špatná zpráva, na kterou jsem si vzpomněl. Ty kráso. No, protože tady to miminko už má děli, už má hotový všechny vlastně v hobby tady hraní na to xylofonu, jak jistě víte, tak jsem jí dával celou dobu, aby jeden den spala, protože nám to dá 1800 těch expů. A teď vám řeknu tu další špatnou zprávu. My jsme 32. level. A to byl taky jeden z důvodů, proč nevyšlo další video. Protože jsem musel na ten 32. level počkat. Protože já jsem nemohl už přidávat simíky. Já jsem prostě už nemohl přidávat simíky, takže já ten díl, kdybych začal, tak bych prostě toho simíka nemohl přidat. Teď jsem si otevřel ten nový level a můžu jednoho simíka přidat. A můžeme naschvál na konci dílu, až toho simíka přidáme, tak můžeme zkusit, protože jsem si tady koupil další barák, protože mám hodně peněz, že jo, tak si je můžu kupovat. Mimochodem ty baráky, ten nejlevnější, už mě stojí 251 tisíc, což je mega ranec, to je fakt jako hodně už. Hele, tady je empty lot za 250, to jsem si ani nevšiml. Tady nějaký přibyli asi, že jo? Ten empty, to jsem si, no taky, to já budu stavět tady ten empty. Protože, no zase tady z toho dostanu ty linky a ty záchody, no. Ne, já budu teda stavit ten empty, tak si ho můžeme, yes, já ho nekoupím. Stejně, peněz máme jako želez, no, pořád, jo, pořád je to hodně. Já jsem nic jiného opravdu nedělal, než jsem mi posílal jenom do práce. Takže vždycky ráno jsem vstál, u toho jsem se třeba nasnídal, poslal jsem je všechny do práce a bylo hotovo. Musím se přiznat, moc jsem se o ně nestaral. Jenom tady jsem dal vlastně, že Rose dělala ty triky s tím koněm. Miminko nám celou dobu spalo, proto jsem vlastně, hele, už je ten bazén. Ty, jak je čistší už, ne?
Dobře, Jirko, Jirka Janoušek, myslím, že si tě pamatuju dobře, ty taky, jak dlouho jsem, Jirka Janoušek, pamatuju si to dobře, jak jsem to dlouho nehrál, tak úplně mi ty jména zase vypadávají. Jo, a tady je náš druhý úkol, který jsme vlastně měli v předešlém díle, tak se jedná vlastně o náš nový, vy víte o co, barbecue na 30 minut, no, tak to už v dnešním díle taky nestihneme. No, ale přesně to, jak jsem říkal v minulém díle, že s tím parkem budou hrozný problémy, tak opravdu tomu tak je. Já už fakt tady každý den se pokouším plnit jeden ten quest, ale lidi, pojďme se podívat, kam jsem se dostal. Jo, přesně tady jsem se dostal. Vidíte, branku máme pořád zavřenou a jediný, co jsem stihl, tak jsem tady stihl uklidit tenhle jeden a tenhle... Tady už není koš, tak tady byly taky nějaký odpadky. Prostě tady byly tři hromádky odpadků a ty já jsem stihl za těch 14 dní uklidit. To je všechno, co jsem stihl. Prostě to je všechno zdlouhavý. On třeba 12 hodin čučel tady do té mapy, pak z 18 hodin si četl knížku, pak 8 hodin koukal na televizi a prostě takovýhle úkoly všechny, že se jako musel naučit něco vodí v očině a tak, takže to je hrozně zdlouhavý. A než se do toho parku podíváme a než budeme třeba kempovat, tak to bude mega moc dlouho. Pak mi tam někdo psal, to budu mít tady, jo, tady o tom outdoor event, jestli mu s tím nepomůžu, že s tím nějak nemůže, že si s tím nějak neví rady. Jak vidíš, tak já jsem si taky s tím nevím zatím rady, protože nemám splněný ještě ty questy potřebný k tomu, abych ten outdoor event mohl splnit, takže s tím ti nepomůžu. jsem pozadu, to se musí nechat. Tak to, už jsme vyřešili úkol, jo, už jsme tady úkol vyřešili, dobře, snipexy. Help again the police station. Tak, co máme dál? Check workplace overview. OK, a to máme udělat kde? Kde to máme udělat? Vidíte někde nějaký vykřičník? Já ho nevidím, kam on jde? On jde na záchod, aha, tak tam se, moment. Tak jde na tu zadní kabinku, ne? Tak to je zkušený. No, nebudem se na to koukat. Ale taky chodím na zadní kabinku, taky. Hele, tady nám se vytvořila nějaká ikonka. Metropolis. Wow. Wow, to vypadá dost propracovaně. Level 6 interview room, sketch room. Laboratoř, division chief office. Hele, tady je ten pes. Tyjo, to vypadá hezky, tyjo. Train center. Ty kráso. To je hodně propracovaný. Check workplace overview. Jo, aha, to už jsem udělal, to byl ten úkol. Aha, tak to je dobrý, tak já jsem o tom ani nevěděl. Check workplace storage. Nějaká zásobárna, taky tady? Ano. Storage, tady máme nula koblih. Policajti nemají koblihy, tak to je poplach. Poplach. Increase storage, máme dvě vysílačky, teda nula baterek. No ale ty koblihy, lidi, to musíme koupit. Upgrade za 200. Ale já 200 asi teda nemám. Když na to tak koukám. 8. Jo, aha, já takhle můžu nakupovat, tak moment, tak jim nakoupíme nějaký koblihy, ne? Koblihy nemůžu. And 16 cell, aha, já tady to můžu prodávat. Moment, splnil jsem to? Jo, už jsem to splnil, tyjo. To nás, podle mě, ono nás to teď ještě vede, že nemůžu klikat úplně na všechno. A teď tady jsou na stole koblihy, teď u toho stojí snipex. Sims can have for different workplace. Hele, tady jsou baterka. Tady je baterka. Protect. Tak dělej. Vidíte, tady jsou koblihy, tak co blbnou policajti? V zasedací místnosti je mají. Tyjo, uka, kam nám utíká? Oni jdou do toho auta? No stůj, kam jdeš? Proč si to šli zrovna říkat za to auto? To je to jako něco tajného nebo? Jo, ale jaký vyslýchá, ne? Tyjo, to je hustý. To je všechno? Já, chápu, okradli tě. A jak vypadal? Průměrná postava, průměrný věk, černý vlasy. Jo, super, díky, jdu na něj. Už odešla. Ne, tady sedí. Ty lidi, to je hustý, ty animace jsou fakt nádherný, tyjo, ty se mi fakt líbí. Teď ho asi vyhledává. Nebo... Ne, on jde natáčet let's play, on jde natáčet let's play, OK, tak ho necháme. On natáčí let's play, to je v pohodě. Tyjo, a je hustý, i tady vlevo dole, teď jak na to koukám, tak vlastně ono se to počítá jako, že je v práci. A to vlastně jsem
No jo, poslal jsem mu do práce, máte pravdu. Pak se mi někdo ptal, ještě abych to zmínil úplně všechno, jak vydělat tady ty diamantíky, tak ty diamantíky jdou vydělat úplně jednoduše, tím, že můžete koukat na reklamy zadarmo. Teď nevím, kde se mi to vždycky objevuje, ale můžu vždycky, se mi to někde nabídne, že můžu koukat na reklamy zadarmo a tím, že získám nějaký ty diamantíky a tím podle mě získám ty oranžový. A ty fialový získáte tím, že budete plnit přesně tady ty úkoly tady dole, ten social task. Já tady mám pořád to něco s tím filmem, což teda nevím vůbec co je. Week event, tady mám barbecue, on tam teď dělá barbecue, tak to bychom možná taky mohli splnit. Takový dvě mouchy jednou ranou. Jo, a tady to jsme ještě neudělali. Jo, to, tady na to jsem úplně zapomněl. Jak dlouho vám to ještě bude trvat? Ještě 3 minuty, tak pojďme se, a za to dostaneme těch 150 bodíků. Tak pojďme se na to vrhnout, podle mě tady ten baráček je na tom koupališti. Podle mě je tady, tyjo, tam je, protože tam je hrozně moc těch věcí. Jo, hele, tady je. Explore Magic, jo, tady to je. Tak bomba, tak to splníme. Tady tý holčičce, ježiš, jak ona se jmenuje? Ježišmarja, kde tě mám? Sarah. Jo, Sarah. Tady ty holčičce, Sarah tedy, jsem dával jenom, ať si hraje tady v tom bazenku, taky jsem potřeboval prostě co nejvíc expu, takže ta byla celou dobu tady v bazenku sama. Div, že se neutopila, ale všechno to dopadlo dobře a teď už prohledává tady domeček. A jak už jsem koukal, tak Jirka už nám vyčistil bazének, tak se tam jdeme podívat. Tak Uka, je to opravdu rozdíl? No, co si budeme povídat, je to rozdíl. Je to rozdíl, opravdu je. Ježišmarja, mohli bychom se jít taky podívat na ten vedlejší ostrov, jestli už nemáme, jak se tam dostanou nejrychleji, jo, takhle, jestli už nemáme na nějakou tu další sochu, protože to jsem dlouho na to nekoukal, ukažte, co tady máme, ještě nám chybí 2 zlata tady, nebo 2 ty diamantíky, tady nám chybí 6, jo, vítr, co si děláte, hlavně, že mám 11 tady kamenů, hlavně, že mám 11 kamenů, tyjo. Sopka, no to je jasný, to budeme, až budeme mít všechny, no tyjo lidi, tady na tom strávíme tyjo takových let. Tady ty kameny, ty jsem taky ještě nikdy nedostal. A moment, tak tady to bych si mohl dát, tady to, já na to využiju, jo to je 6 diamantů, aha. To není 1 diamant, to je 6 diamantů, jo. Aha, tak na to prdíme, na to prdíme, to se bez toho obejdu, bez těch monumentů. Jdeme se podívat zpět. Jinak dalšího, koho tady koukám, tak dneska přidáme Sabinu. 9980, chce být teda holka, to je jediný, co mám u ní napsaný, a to příjmení se mi, no, moc se mi nelíbí, takže bychom ji mohli s někým dát dohromady, aby se spojili v jedno příjmení, to znamená, že budou bydlet v jednom baráku a to znamená víc místa pro vás, fanoušky. Tak teď jsem to dobře vymyslel a pojďme to tak udělat. Takže přidáme tady Simíka. A já mám ještě jeden, ještě mám zlověstnější plán, ale to nevím, jestli stihnem, to asi nestihnem tady v tom díle, ale ještě mám jeden plánek, který mám v plánu udělat. Tak, ukáž, zkusíme nějaký random, jestli tady nemáme ještě nějaký ženy, které nejsou přidaný v simíkách. Tady tu máme, tady tu Japonku. Asi nejsem teď úplně jistý, tyjo. Nebo bychom mohli vymyslet něco jiného, tak to rychle nák na to. O, nemáme zrzavou. Jo, oči, jo, tyjo, to vypadá dobře, pusa, wow, to je strašidelný, to ne, to je strašidelný, takhle červený rty, to je dobrý, kalhoty, jo, to vypadá hezky, to je přesně úplně taková stepfordská panička, takže se k nám úplně, úplně hodí, a takhle bílý botky, nebo co bychom mohli dát, nějaký topánky hezký, je, tady jsou topánky, oh, takhle zelený, ideál, ideál lidi. Víte, kdo mi to připomíná, já nevím, zoufalý manželky, myslím, že se to jmenuje ten seriál, já jsem tuším pár dílů viděl, já vím lidi, asi si říkáte, že tady na to můžu koukat, ale viděl jsem pár dílů. A myslím, že se jmenovala Brie, prostě jedna ta z těch ženských, z těch 4, přesně takhle vypadá s těma zrazavýma vlasama. Na schvál mi napište, i když nevím, jestli se k tomu bude někdo přiznávat, že sleduje zoufalý manželky. Myslím si, že asi ne. Každopádně, Sabino, vítej v Magician City. Jo, to je, ale voda fakt úplně tak vypadá. Na schvál si to najděte, podle mě zoufalý manželky a ta ženská se jmenuje Brie.
Brie, píše se to B-R-E-E. Tak. Tak, a teď, co, a teď ten zlověstný plán. První, co udělám, takže ji zaměstnám a samozřejmě bude policajt. Moment, co se děje? Co se děje? Proč nemůže být policajt? Snipex is already... Aha! Aha, takže já jí musím dát pak jinou tu funkci. A, zajímavý. Zajímavý, no to nevadí, protože já mám plán udělat, dát Sabinu se Snipexem dohromady a oba dva budou policajti a budou chodit do stejné práce. Takže to bude úplná bomba, to je prostě jak ze seriálu. Takže ten barák se nám hned uvolní a hned tam může přijít někdo další. A dalšího na seznamu, co tady koukám, tak mám Kláru Simkovou, takže ta bude, když tak příštím díle přidaná. Jo, tady to už, dobrý, já jsem se teď bál, já jsem si to rychle tady vymazal, když to mám tady u sebe. Protože já si to vždycky, když se mi tam někdo napíše. Kde je ten Snipex? Jo, on je pořád tady. Protože když se mi někdo napíše, tak já si říkám, jo, musím si to někam napsat, abych na to nezapomněl. Tak si to někam napíšu, třeba na papír, pak si to přepíšu do mobilu, no ale někdy se stane, že z toho papíru si to do toho mobilu nepřepíšu a zapomenu na to. A nebo při nejhorším, help maximum numbers of during the process. Já jsem si to nedočetl, protože, hele, tady ještě dětský hřiště. Já jsem si to nedočetl, protože jsem vám to chtěl dopovědět, že vždycky si to napíšu, buď na ten papír a ztratím ho, nebo si to nenapíšu vůbec a pak to tady hledám na YouTube, komu, koho jsem měl napsat. A co teda máme udělat? Pojď sem. Check work shift, aha, takže tady. Tak. Help since work OK. Jo, máme to hotový. Máme to hotový. New task available, fulfill special request. Takže to bude asi s tebou, kámo. Check police video, jdeme. To jdeme do toho auta zase, pojďme to video sklínout tady. Kde je ta místnost? Kde je ta místnost, tady byla nějaká videomístnost podle mě. Ježíš, zase se scházejí za tím autem, proč se scházíte za tím autem? Počkej, ty jsi policajt, ne? Proč vyslýchá policajta? Pro boha, no nic, necháme je tady. Jinak Snipexy, kde tě máme? Hele, už prozkoumala hrát. Super, tak se pojďme podívat. Zda Sarah něco našla. Ask Wumbles to read to toddle. Jo, už je tady ten králík, už je tady! Lidi, já nevím, jestli si to pamatujete, ale když jsme otevírali bazén, tak já mám pocit, že ten králík tam nebyl, protože jsem splnil všechny úkoly a pak jsem vám říkal, že tady byl králík, no a vy jste mi moc nevěřili, tak tady přesně je. Lidi, a to je docela dost strašidelný. Nebo aspoň mě osobně se ten králík teda vůbec, ale vůbec nelíbí. To je prostě divný. Ten králík tady láká děti do bazénu. To je divný, to se mi nelíbí. Snipexy. Jdeme ti udělat baráček, něco málo ti tam můžeme přidat, protože já mám taky v plánu, až přidáme do každého tady, až každý pozemek tady bude postavený, tak mám v plánu pak každý dům, to bude takový speciální díl, bych to nazval, tak půjdu od každého domu a budu to vylepšovat, našetřím si třeba milion si našetřím a půjdu od každého domu a každému tam budu prostě něco přidávat a tak. Já se podívám teda k tobě, Snipexy. První, co udělám, tak odstraním ten barák. To je prostě největší chyba a jsem rád, že teď tam přidali. Podle mě to tam nebylo, ale že si můžete koupit jenom rovnou plochu. Podle mě tam bylo, že si musíte koupit jenom tady ten barák. Takže já ho takhle hezky prodám. Ty věci se mi vlastně dají i nějaký do inventáře, což není úplně na škodu, ale vzhledem tomu, že už jsme takhle bohatý, tak tady ty šunky věci nebudu používat. Tak kde máme outdoors? Proč na to nemůžu kliknout? Jo, už jsem na to klikl. Jo, to stavím ten, aha. Ne, to nechci, já chci furniture. Jo, tak. Tak tohle nasázíme všechno do inventáře. Ještě poslední ten strom. A já se kouknu, protože my máme ten nový level a ono vám to tady hezky ukazuje ty novinky, jak se podívám, jestli tady není něco novýho. Tady máme nějaký slevy. Jo, tady to jsou dobrý postele. Pojďme nějaký nakoupit nějaký postele. Moment, neříct ti teda vytvořím baráče, takže chtěl si velkou zahradu. OK, tak já zkusím zase nějaký challenge, aby jsme to prostě nějak obzvláštnili. A vzhledem k tomu, že chceš velkou zahradu, to znamená, že budeš mít malý barák.
A já zkusím udělat takový challenge, že budeš mít nejmenší barák v Magician City. To je můj challenge dnešní. Takže ti udělám úplně jednoduše. Ne, to už je moc velký. Udělám ti takhle předsíň. To je předsíň. Budeš mít jako hodně pokojů. Tady budeš mít... To budeš mít... Moment, tady to zvětším. Už vím. Tady budeš mít obývák. Tak. Z obýváku půjdeš do ložnice. Tam vlastně potřebuješ postel 2x2, takže přesně takhle. A tady budeš mít koupelnu. A kuchyň budeš mít tady v rohu. Takže tohle je nejmenší barák. Jo. Tohle je nejmenší barák. Já vím, že lidi, že to jde udělat asi menší, ale tak přece, no jde to udělat rozhodně menší, že jo? Kdybych udělal jenom bloky 1x1 nebo 2x2, tak by to bylo asi rozhodně menší, ale to se mi nechce dělat. Já chci zase, aby to bylo úplně, aby to bylo hezký, no. He, tady ta podlaha je docela hezká, tyjo. Ta se mi líbí. Udělám ti tady ze slev. Tyjo, tady je všude na to sleva. Ne, ne, na všechno není. Semhle ti dáme tady tu. Jo, tam bude koupelna, ale mohli bychom tam, ty to budeš první, kdo bude mít v koupelně dřevo, tak doufám, že nějak nenasákne a neskazí se nějak. Uděláme jenom střechu a prostě to, ty věci okolo. To je dobrá střecha, i když je ve slevě, ale to nevadí, to je dobrá střecha, ta se mi líbí, jaký ti dáme, mě hrozně štve, že tady ty věci se podle mě k tomu vůbec nehodí. Takovýhle zevnějšek, co to je, tyjo, nebo tady to. To je jako fakt jako hrozný, ještě ten kanál tady dole, to se mi jako fakt vůbec, nebo tady to, co to je. To nechápu, jako tady ty barvy okolo, ty mají fakt hrozný, i tady to, to vypadá úplně děsně, tyjo. To vypadá jak tyjo dárek, tyjo, ještě nahoře, kdyby byla stůha, tak je to prostě dárek, tyjo. Tady to, co to je, tyjo, to je, fakt se mi to nelíbí, tady ty jejich návrhy. Jaký tady máme nějaký normální, nebo tady ten japonský. No, to není tak špatný. Uká, tady ten nejdražší, ze skály. Ach jo, je tady nějaký ve slevě. Dáme ti tady ten. Za 200, ne, dáme ti ze skály. Když jsem ti dal levnou podlahu a levnou to, tak budeš mít nejdražší zevnějšek. Tak, dáme ti dveře a tady ty spojovací dveře. A ještě ti dáme tapety a to bude všechno, co v tomto dílu, v tomhle dílu uděláme. V dalším ti uděláme vybavení, protože teď budeme mít víc času se soustředit tady na ty baráčky. Tak bych trošku chtěl se tomu pověnovat, aby to bylo opravdu jako hezký, no. Ježíš, to jsou nějaký drahý dveře, nemáme nějaký v inventáři. Já bych se vsadil, že jo. No ty jsou nádherný tady ty. Tak, udělám ti, tady budeš mít dveře. Tak. Ach jo. Ještě jedny budeš mít tady do koupelny z toho. Já ti to dám takhle do rohu. Tady bude postel. To bude úplně ideál. Nejmenší domeček. A s tou zahradou si taky pohrajeme v příštím díle. Protože, jak už koukám, tak už natáčíme docela delší dobu, ale když ty simíci dlouho nevyšly, tak si to trošku protáhneme. Nebudeme úplně skrblíci. Tak ještě teda si vezmeme... O, ty můžeš mít i tapety kamenný. Tak ti je taky udělám kamenný. Ať to trošku obzvláštníme, ať furt jako nejedeme v nějakým stereotypu, ať to prostě je trošku jiný, ať je to trošku srandovní. Třeba tady ta tapeta do toho, no to se takhle, to už je až moc srandovní. To už je až moc. O, tyjo, tady ten, takovýhle styl přesně je na svetrech vždycky. Vždycky tady to je, že jo, no tak na takových těch svetrech prostě, těch hunatý a to, tak přesně tady ten styl to má. Tak já to chci něco, co se bude hodit k té podlaze. Moment, nějaký nový dlaždičky. To máme tady ty, tak ty ti dáme do té koupelny. A ještě ti dáme semhle tady tu. Jo, to se mi páčí. To se mi opravdu páčí. Okna ještě, jo. Tak OK, tak ještě ti sem dáme okna. Jo, tady máme mimochodem nějaký nový. Kde máme ty nový? Ty budou vzadu? Nebo jak zjistím, že je to no? Oho, co je tady to za okno? Slušný. Jak zjistím, že ty okna jsou nový? To jsou, jo, tady ty dvě na začátku, já jsem si to myslel. No tak bychom ti je tam mohli dát, jo. Co na to říkáš, Snipexy? Jo, vlastně, oh, ale oni tam budou bydlet dva lidi, že jo? A pro dva lidi si nemyslím, že to je úplně velký barák. To si opravdu nemyslím. No tak to budete mít co dělat, to bude challenge lidi, to bude challenge, že tam budete bydlet ve dvou, tady v tom malém baráčku.
No nezávidím vám to, ale ty okna jsou hezky, takový strašidelný. A k tomu kamennému se to docela i hodí. I když tady to obrovský okno do koupelny, nevím, jestli jsem ho tam dal úplně dobře. To vám můžou, když půjde tady člověk, tady už končí plot, takže tam vám docela dost slušně uvidí tady odsaď. No, já tam teď ukazuju, prostě mi to nevidíte, to já jsem zase Jouda. No ale to je tvůj barák, Snipexy. Zatím, uvidíme, jak si povedeme z... No až ho budeme to, víte co myslím, až ho budeme dovybavovat. Tak, jdeme se podívat teda nejdřív na Sarah, která už splnila ten úkol, a pak se půjdeme podívat na toho Snipexe, co tam vymyslel. Tak, feed your turtle with snack. No musím ho nakrmit. Tak moment, tak zavoláme mámu. Jo, máma pracuje s těma koníkama. Tak zavoláme tátu. Zavoláme tátu a táta je podle mě Arotrax. Jo, myslím si, že jo. Myslím, že táta je Arotrax. Jo, tady. Jednu hodinu jí bude krmit. No tak, jdeme od toho. Tak jí tady krm před tím králíkem. To není vůbec divný. To není vůbec divný krmit takhle svoje dítě před králíkem. A jdeme se podívat na to Snipexe. Co tam vymyslel. Oni koukali jinak na to video, že jo? To byl nějaký ten quest. Asi myslím, že jo. Tak, ukažte. Ještě jste nedokoukali? Už jste dokoukali, no bych řekl. No tak co bude? Už jsi dotočil ten let's play? Už ho nahrál na YouTube nebo stříháš teprve? Jo, teď ho jde nahrát na YouTube teprve. No, tak dělej. Ježiš, on to vylil? A mikrofon v pohodě? A přesto to stříháš. A, už to asi vydal. Už to vydal. Už si jde asi pro YouTube money. No tak co se bude dít, lidi? Vždyť už je tam nula. Dělejte něco. Jo, jo, už to máme, už to máme. A co jsme teda dostali? Jo, to je takhle jako náhodně. Vysílačku, já chtěl koblihu. Ale já chtěl koblihu. Trade resort. Hele, teď to máme nějak vyměnit teda. Kde se to vyměňuje? Kde se to vyměňuje? Jo, tady vlevo nahoře, už mi to tam bliká, vidím. 2000 za 10 baterek? No to se mi nezdá jako výhodný obchod. Ale tak OK, no. A kde to máme tamto? Ne, tohle nechci. Tady, increase storage, už teda můžem? Ne, ještě nemůžem. A můžeme to teda... Ne, a tady to taky nemůžeme dělat, tak... Nebo moment, už jsme ten úkol splnili? Jo, už jsme to splnili, aha, už jsem doma. Tak, a co dalšího? Upgrade a workstation, OK. Takže zase vlevo nahoře. Rozbalíme a upgradeovat tady. Za vysílačky, jo, jasný. Aha, za 3 vteřiny. To je dobrý, takže tady až budeme mít... Jo, to je od VIP, VIP. Jo, to je všechno až VIP, aha. Tak, a tady až budeme mít koblihu, 7 vysílaček a 16 baterek, tak to můžeme zase upgradeovat na level 2. A jde to nějak zjistit, jakože to máme nějak lepší to nahrávací studio, že můžeme mít třeba kvalitnější videa na tom. Že můžeme mít kvalitnější videa. Jo, aha, workday, jasný, takže musíme zase teď plnit tady ty úkoly. Ty, ono to trvá poměrně málo, on už je zase na záchodě? Kolik toho kafe vypil, tyjo, pro boha. Lidi, já už to ukončím. Já tady teď za kamerou teda budu farmit baterky a vysílačky. A doufám, že i kobly, když teda ty kobly tady máme a jsou plný, takže nevím, proč se mi tam nenačetli. Hele, tady je náhodný úkol. Tak ten si hned dám. Takže lidi, já vám teda moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám tady to video teda líbilo. Doufám, že ano. Pokud se vám líbilo, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. Ještě bych se chtěl teda omluvit, že teda ukončuju prozatím, uvidíme, až budeme mít ten druhý ostrov, tak jak to bude probíhat. Ukončuju prozatím teda přidávání fanoušků, takže mi prosím nepište do komentáře, že chcete přidat, protože prostě seznam je plný a není tady místo, takže za to bych se chtěl omluvit. A to už je teda opravdu všechno, už to nebudu prodlužovat, takže uvidíme se u dalšího dílu Simíku. Tak ahoj!